Jako my nenapadáme lidi k páchání přestupků, ani to jako dělat nemůžem ze zákona. Člověk zaplatí třeba půl na rok a může jezdit jak chce a páchat jakýkoliv dopravní přestupky. Jsou i lidé, kteří se živí nájemnými vraždami. No, pokud ho to baví, tak proč ne? Otázkou je, jak si to srovná ten člověk v hlavě a jak dlouho to bude moct dělat. Jestli to udělá jednou, jestli vůbec a zavřou ho.